Niekto z vás mi na streame odporúčil toto video, jak jeden muž navždy zničil Barcelonu od Goal Glitz. Nechám link v popise na originálne video, takže ho určite čeknete. No a poďme si ho spoločne pozrieť, keďže ja som fanúšik Barcelony, tak k tomu možno budem vedieť niečo povedať. A Bartomeu je proste človek, ktorému nikdy neodpustím, čo urobil s naším klubom. Každopádne poďme teda do toho. Všichni moc dobře víte, že Barcelona na tom finančně není úplně nejlépe. Co si... Akože stále je ten konsenzus, všetci si stále myslia, že Barca na tom už není, že stále není na tom dobre finančne, ale už to není také zlé. Čo skôr Barcelonu obmedzovalo teraz posledný rok, dva, tak boli skôr tie financial fair play vecičky v La Lige, ktoré sú nastavené dosť prísne, napríklad oproti nejakej Premier League a podobne. Takže ako Barca vlastne tie peniaze kvázi má, len ich nemôže legálne použiť veľakrát tie posledné roky, už akože povedzme posledný rok, dva, ak ma chápeš, hej, takže... Ale málo lidí uvědomuje je fakt, je to že je to taky opravdu obrovské nebezpečí pro tento klub. A všechno to způsobila jediná osoba, která během pár let udělala tolik špatných rozhodnutí, dá sa povedať, že áno, že reálne celý klub. Od nesmyslného utrácení za nepovedené přestupy a přemrštěné platy, které Barcelonu dostali do obrovských dluhů, až po snahu pošpinit jména barcelonských legend, jen aby sám vypadal líp. Ale jeho vůbec největší chybou byl skandál, kvůli kterému dnes lidi označují Barcelonu za podvodníky a lháře. Katalánci se celou situaci snažili zamést pod kobereček a napravit zmatek. A i když to na povrchu může vypadat v pohodě, pravda je taková, že Barcelona je v hrozně špatné situaci. Prodali svou budoucnost. Opäť hovorím, keby toto video bolo vydané 3 roky, 4 roky dozadu, tak by som asi chápal, ale hovorím, neviem, či to myslí akože ešte v minulosti, ale znie to tak, ako keby hovoril o súčasnosti, že sme vo veľmi zlej pozícii. Nepovedal by som, že už tak. Ja viem, že som zaujatý, hej, ale proste vidím do tých vecí a keby proste sme v prdeli finančne, tak by som to priznal, lebo boli sme. Ale už to není tak zle, už sa zotavuje Barcelona. Osadili vše na jednu kartu, aby tým udrželi nad vodou. A teď stačí jen jeden rozsudek viny a z evropských gigantů se můžou stát jen obyčejní podvodníci. Celá jejich slavná historie by byla navždy zničená. Ale jak se to vlastně dostalo až do tohoto bodu? No a na to se přesně podíváme v dnešním videu. Takže si klasicky připrav něco dobrého k pití, napál tady odběr a dáme 50 000 a pojďme. Napijem sa čistej vody, napíte sa aj vy, keďže je leto. V 2015 Barcelona vyhrála tu nejprestižnější soutěž na Ligu majstrov. No, ja chcem povedať možno akože taký nepopulárny názor, alebo jak to povedať. Sezóna 14-15 reálne možno urobila pre klub oveľa viac zlého ako dobrého, lebo to vlastne pomohlo Bartomeuovi v tom, že to bola jeho prvá sezóna, kedy proste ako keby bol ako prezident a hneď vyhrali treble. Takže to dalo ako keby mu takú dôveru, ak ma chápeš, pritom on proste len prišiel do klubu a hneď sa to zhodou náhod vyhralo. Už čtvrtou za pouhých 9 let a to díky nové hvězdě v týmu Neymarovi. Někdo by řekl, že je to právě on, kdo stojí za úspěchy Barcelony v této době. Ale co kdybych vám řekl, je to veľkou súčasťou, ale Neymar přišel do Barcelony v roce 2014 údajně za 57 milionů eur. Ale to nebyla pravda. Deník El Mundo pak zveřejnil odhalení, že jeho přestup... To viem, že tam sa riešilo, išli aj na súd proste ešte ohľadom toho, to viem, že už sa riešilo dávnejšie, ale nepamätám si teraz presne všetky detaily. Ve skutečnosti kolem 100 milionů eur a že Barcelona lhala o výši přestupní částky. Dělali to kvůli finanční fair play a taky, aby minimalizovali daňové dopady. Jasné, takže priznali 57 miliónov, ale reálne stál 95. Reálne toľko zaplatili. OK, takže to bol ten škandál. Ja si pamätám, že Barca sa kvôli tomu súdila a neviem čo všetko možné, ale legální, samozřejmě, že ne. Potom, co bylo zahájeno oficiální vyšetřování tohoto podezřelého přestupu, tehdejší prezident Sandro Rosell skončil. Označil to za nespravedlivé a bezohledné vyjít z podboru, což samozřejmě... Inak ešte chcem povedať, Sandro Rosell je tiež inak jedna z veľkej časti. Není to len jeden muž, není to len Bartomeu. Bartomeu je ten hlavný, ale Sandro Rosell tiež nebol zďaleka, ako vidíte, že vlastne aj rezignoval nejaký akože aniel. Soudní spor. Tohle byl mimochodem první náznak toho, že v klubu je něco špatně. Lhali o přestupní částce. Možná jen aby ukázal Realu Madrid, který se o něj tehdy taky zajímal, že umí přestupy dělat lépe. Nebo kvůli zmíněným důvodům, který jsem říkal předtím. Tak či onak bylo to dost podezřelý. Neymarova oficiální částka byla později změněna na 86,2 milionů eur. A teď Barcelona potřebovala nového prezidenta. Takže Rosellova pravá ruka, Josep Maria Bartomeu, dostal prezidentský Oni boli dobrí kamaráti. Bartomeu se stal sice prezidentem jednoho z největších klubů na světě, ale rozhodně to nebyl fotbalový typ. O sportu toho moc nevěděl, ale i přesto dostal veškerou. On bol politik, aspoň tak si pamätám
pamätám, že som si o ňom dávnejšie čítal. On bol proste politik, on není úplne futbalový, akože nemá úplně futbalové IQ, alebo jak to povedať, ale prostě on byl vyslovený ale politik. I přes kontroverzní Neymarův příchod stále vyhráli Ligu mistrů. Tak jak se to vlastně všechno sesypalo? Prostě náhoda si myslím v centru trošku. všeho Neymar. V Barceloně vyhrál úplně všechno. Všechno kromě zlatého míče. Dvakrát skončil na stupních vítězů, ale věděl, že jedinou cestou k vítězství je vystoupit z Messiho stínu a být největší hvězdou v jiném týmu. No, takže v roce 2017 PSG aktivovalo Neymarovou výstupní klauzuli ve výši 222 milionů eur. Světový rekord v přestupech až do dnešního dne. Ano, Barcelona měla na jednu obrovskou díru v útoku, ale teď měla přes 200 milionů na to, aby Neymara nahradila a posílila. No a tu je ten problém, akože áno, to je proste katastrofa, čo tam Bartomeu urobil s týmito peniazmi, ale treba uznať, keď proste sa ti stane takáto situácia a všetky týmy na svete potom vedia, že máš tú dieru v útoku a ideš niekoho kúpiť, tak ťa proste vykešujú ešte dvojnásobne viac, takže Barca sa vlastne vďaka tomuto dostala fakt do nevýhodnej pozície v rámci vyjednávania. Měli vyhlédnutého mladého francouzského křídelníka z Dortmundu, Ousmane Dembélého, kterému tehdy bylo pouhých 19 let, ale byl neuvěřitelně talentovaný. Úžasný dribler, dokázal vytvořit spoustu šancí a taky dal pár gólů sám. Byl dobrou okamžitou náhradou a navíc byl dost mladý. Ale také je důležité zmínit, že Dembélé nebyl jejich jedinou možností. Na trhu byli i další dobří křídelníci, včetně dalšího mladého francouzského útočníka, Kyliana Mbappého, který mimochodem byl dokonce Barceloně nabídnut. Ale oni jednoduše chtěli jen Dembélého, protože byl to nejvíce horkou možností na celém světě. Barcelona šla do jednání s maximálním rozpočtem ve výši 80 milionů eur, ale Dortmund nešel pod 150 milionů. No, místo toho, aby Bartomeu ustoupil a šel po jiném křídelníkovi, podlehl. 105 milionů eur hned a 42 milionů v bonuse. No, masaker, více než polovina peněz za Neymara byla utracena akože za jediného... Dembélé fakt bol vtedy veľký talent, hej, akože fakt bol okolo neho veľký hype, preto hovorím, tá čiastka tých 70-80 mega by kľudne tomu zodpovedala, ale proste Bartomeu jednoducho nechal sa akože využiť kvôli tomu, že Barcelona proste mala tak veľa peňazí a Dortmund to vedel, no a... 20letého kluka. Problém ale byl, že Dembélé si poranil hamstring už po druhém zápase v barcelonském dresu, což ho vyřadilo na 5 měsíců. Takže stále potřebovali útočníka a už delší dobu měli na mužce Coutinha. V lednu 2018 zmáčkli spoušť. Tuto chcem povedať, že Coutinho, mne sa aspoň tak marí, že on neprišiel úplne ako náhrada, nemal byť skôr náhrada ako Neymar, on skôr prišiel ako náhrada nejakého Iniestu do budoucna, ale to je detail, to je detail. Opět tu nejžádanější možnost na celém světě za 160 milionů eur. No, toto je jako, to je za pouhých 6 měsíců a ve dvou přestupech Bartomeu a Barcelona utratila všechny Coutinho bol fakt mega, opäť Coutinho bol vtedy super a akože tešil som sa na ňo v tej dobe, ale ako 160 bolo fakt, že no prostě nepredstaviteľná suma. Plus dalších 80 milionů. Sypali peníze, jako by to bylo nic, ale nejhorší na tom je, že ani jeden z těchto dvou hráčů nestal ani za zlomek své přestupní částky. Dembélé se nedokázal přizpůsobit sofistikovanému stylu Barcelony a neměl hlavu pro fotbal. Místo toho trávil více času hraním her, neustále jedl fast food a taky chodil pozdě na tréninky. Tahle nízká laťka disciplíny vedla k... On sa akože neskôr ukázal, že ako vedel byť platný predtým, ale v kuse tie zranenia a podobne pod Xavim sa tak ako keby viac už začal trošku, ako, jak to povedať, proste sa tak rozbehol v tej Barce, ale jak řekl týmový fyzioterapeut, nerespektuje období odpočinku. Nemá kolem sebe žádnou strukturu. Za 6 let tak vynechal kvůli zraněním 141 zápasů, což jasně ukázalo, že opravdu nestal za ty peníze. Co se týče Coutinha, ani ten takticky nefungoval. Neuměl hrát na křídle ani řídit zálohu. U Coutinha bol problém to, že Valverde ho hrával v kuse na krídle, ale v tých pár zápasoch, čo som ho videl ešte v sezóne 17-18, tak si pamätám, že v zálohe mu to celkom išlo. Akože keď hral ako keby v zálohe, keď dostal tú voľnosť v strede ihriska. On prostě na krídle ho zabil Valverde. Jeho nejlepší pozice byla desítka, která ale samozřejmě patřila Messimu. Takže Coutinhovy slabosti byly vidět na každém kroku a jeho postavení v týmu se za pouhý rok propadlo na náhradníka. Takže teď měla Barcelona 250 milionové posily, které oba skončily mimo hřiště. Člověk by si myslel, že se poučí ze svých chyb, že už nikdy další podobné přestupy neudělají. Zvlášť když jediný důvod, proč si to mohli vůbec dovolit, byly peníze za Neymara, které už byly dávno pryč. Jenže Bartomeu takhle rozhodně nepřemýšlel a stále věděl, že potřebují útočníka k Messimu a Suárezovi. Bartomeu prostě vůbec nepřemýšlel nad budoucnosťou. Já jsem přesvědčený, že on vůbec ani nemiloval ten klub, prostě on byl úplně, že jeho nezajímalo, čo bude potom. Absolutně. Že v roce 2019 šli po 28letém Griezmannovi. Aktivovali jeho výstupní klauzuli za 120 milionů eur a měli svého třetího útočníka za 9cifernou částku za 3 roky. Keď prišiel, ja som sa osobne na ňo akože tiež celkom tešil, ale všetci tak vedeli, tušili, že to nebude devina. On mal byť kvázi náhrada za Suáreza, ktorý už bol starší.
ale všetci dobre vedeli, že ako Griezmann není, že devina, on hrá rád vedľa niekoho, hej, vedľa ďalšieho hroťáka, alebo prostě taký podhrot. Ako... Muselo fungovat, samozřejmě, že ne. A byl to další takticky nepovedený tah. Griezmann hrál některé zlý scouting, zlý výber, zlý profil hráčov vyberal úplne. On išiel prostě po mená, po hviezdy, že OMG všetci z toho budú, že wow, ale prostě vôbec neriešil ten taktický aspekt s trénermi, že toto prostě není hráč, ktorý nám zapadá do taktiky, prostě není to ten správný profil hráča. Pozice, kde bylo vidět, že se trápí. Po pouhých 2 letech v Barceloně se tak vrátil zpátky do Atletika, kteří ho nakonec vykoupili za 20 milionů eur. O 100 milionů méně, než za kolik ho prodali. Další naprosto hloupý krok od vedení Barcelony. To stejně byl s Coutinhem. Ten odešel po 3 sezónách za 20 milionů eur do Aston Villa. Nejlépe z nich dopadl Dembele, který odešel do PSG za 60 milionů eur. Ptáte se možná, jaká byla celková ztráta. No, 330 milionů eur. Nikdy jsem to ani takto nespočítal. Ale tím rozhodně nekončíme. Možná vás napadá otázka, proč Barcelona vlastně utracela takové částky za hráče, kteří ani nesedli do systému. Odpověď je jednodušší, než si myslíte. Hlavní muž zodpovědný za přestupy byl sám prezident Bartomeu, který, jak jsem zmiňoval, o fotbalu nevěděl vůbec nic. Místo toho, aby nechal trenéry nebo sportovní ředitel mít skutečně slovo angažování hráčů, rozhodoval prezident a představenstvo. A Bartomeu, jak jste si určitě všimli, kupoval ty nejžavější hvězdy v danou dobu, aby se pochválil před členy klubu a fanoušky, jaké jména dokáže přivést. Aby sa udržal prostě ako prezident jednoducho, aby mal šancu vyhrať zase ten ďalší období, aby mohol byť opäť prezidentom, že prostě pozrite sa, jaké kupujem hviezdy, OMG. Uvědomil, že přestup je úplná ztráta peněz za hráče, kteří vůbec nesedí do systému. Inak Umtiti bol akože celkom fajn kúpa, tam opäť zranenia a rozhodnutie to, že nešiel na operáciu v roku 2018, to bolo čomu ako keby zničil kariéru. Inak ako on bol fakt dobrý. Umtiti není úplne najlepší príklad, že to bola vyslovene Bartomeuovou chyba, hej. Později. A přitom ztratili stovky milionů. Mimochodem, dokonce si museli půjčit 85 milionů eur na to, aby mohli podepsat Griezmana. Dostali se tak do fáze, kdy utraceli více, než vydělávali. A nebyly to jen tyto 3 posily, kteří sežírali jejich finance. Od roku 2014 do 2019 Bartomeu utratil přes 1 miliardu eur za přestupy. No a teď je vyjmenujem. Mathieu 20 milionů, Arda Turan 41 milionů, Alex Vidal 22 milionů, André Gomes 50 milionů, Paulinho 40 milionů. OK, Paulinho bol v pohode a on tuším aj odišiel potom za nejakých 40 mega, takže on bol OK. Malcolm 41 milionů, Neto 26 milionů. Neto bol inak deal čisto len kvôli daniam, len kvôli ako keby optimalizácii daní, alebo neviem jak to povedať, proste výmena prebehla s Silesenom, že ako keby ona to bola kvázi výmena, ale urobili to tak, že Silesen išiel za nejakú sumu, Neto išiel za nejakú sumu, aby si obidva kluby mohli odčítať tie peniaze a dať ich ako príjmy, rozumieš? No, a spousta dalších. To isté sa stalo inak potom s Pjaničom a s Arturom Melom. To bol presne ten istý manéver. Hráli a v klubu nevydrželi ani 3 roky. Jediný přestup, který z toho tak nějak dopadl, byl Frenkie de Jong. Je v Barceloně do dnešního dne, ale opět jeho cenovka byla přestřelených 86 milionů eur. Nemohli si... Tá cenovka bola relatívne adekvátna, no, ako relatívne adekvátna s tým, aký mal potenciál a dovolit takhle utrácet dál. Dříve nebo později je to mohlo vážně poškodit. Ale nejhorší na tom všem je, že to nebyly pouze přestupy, co je stály peníze. Mzdové náklady Barcelony byly, dovolím si říct, odporné a měly možná horší dopad než samotné přestupové částky. Umtiti, který za 6 let odehrál 134 zápasů, bral 615 000 eur týdně. Coutinho bral 450 000 týdně. Vermaelen, který se na hřiště sotva nepodíval, bral 145 000 týdně. Náhradníci, o kterých jste nikdy neslyšeli, vydělávali 4 až 8 milionů eur ročně. Roční mzdové náklady Barcelony v roce 2019 dosáhly vrcholu 314 milionů eur, nejvíce v historii fotbalu. Tratili peníze nemožnou rychlostí, až jedna smlouva skutečně rozbila týmové finance. Mzdy a potom samozrejme prišiel ešte do toho aj ten COVID, ale COVID to proste, hovorím, asi sa k tomu dostane tuto vo videu. COVID aj tak to proste bolo, len to urýchlilo to, ako rýchlo praskne táto bublina, že všetko je v poriadku, čo robí fotbalista v historii, ale jeho smlouva v Barceloně zabíjela klub. Měl 4letou smlouvu v hodnotě ako Messiho zmluva bola šialená, áno, absolútne šialená, ale stále u Messiho to je proste pochopiteľné. On stále zarábal tomu klubu hrozne veľa, proste už len tým
tým, že je to Messi a tým, že proste predaj adresov a všetko toto, že ako áno, je to strašiteľná šiastka, ale u Messiho to bolo tolerovateľné. 5 milionů eur a Barcelona si tohle ani zdaleka nemohla dovolit. Během Bartomeuovy éry netrpěly jen finance, jejich výkony na hřišti byly taky špatné. Od Barcelony se vždy očekává, že bude bojovat v Evropě a s Messim v týmu by vítězství mělo být vždycky možné. Pod trenérem Valverdem v sezóně 2017 až 18 se dostali do čtvrtfinále Ligy mistrů proti Římu. Po výhře v prvním zápase 4-1 byli jasně favoriti na postup do semifinále. A je to tu. Na Vavřínech a v druhém zápase Řím udeřil zpět. Ponížili Barcelonu výhrou 3-0 a díky pozdnímu vítěznému gólu od Manoláse postoupili na venkovní góly. V Lize mistrů sezóny 2018 až 19 se Barcelona dostala do semifinále, kde čelila Liverpoolu. Po výhře 3-0 v prvním zápase. Toto bol najhorší moment pre mňa ako fanúšik histórii tohto klubu, kámo. Ta se mysleli, že to bude pohodlná cesta do finále. Odtedy už proste som úplne chill. Môže nám dať hociaký tým 15-0 a mňa zo mnou ani nehne. Proste hovorím, toto bol ten pík, už nič horšie nikdy nemôže byť. A na tomhle příběhu není nic dobrého. Liverpool šel do druhého zápasu bez Firmína, Salaha i Robertsona a přesto porazil Barcelonu 4-0, díky čemuž se dostali do finále Ligy mistrů. Prohráli 2 roky po sobě důležitý zápas, kdy měli 3 brankové vedení. A v lednu 2020 prohráli s Atletikem Madrid ve španělském superpoháru 3-2. Ernesto Valverde kvůli tomu hned dostal padáka. Ale všechno to prohrávání, nadměrné utrácení a špatné řízení se v Barceloně pomalu projevovalo. Důvod, proč Bartomeu utrácel tolik, dokonce si půjčoval a odkládal platby za přestupy, byl ten, že Barcelona byla klubem s nejvyššími příjmy na světě. Takže záměrně utrácel peníze, které neměl, protože v jeho očích je v budoucnu mohli snadno vydělat. Byla to jeho výmluva pro bezohledné utrácení a zadlužení Barcelony na miliardy, protože si myslel, že si to může dovolit. Ale v březnu 2020 a potom prišiel do toho COVID. Ale hovorím, tak či tak by ho to proste dobehlo skôr či neskôr. Alebo teda možno nie jeho, ale to ďalšie vedenie by proste aj tak muselo upratovať po ňom to, čo narobil. Hej, ten COVID to fakt len ukázal, urýchlil a vlastne možno môžeme ďakovať COVIDu, že ho vlastne, že kvôli tomu tak rýchlo potom aj skončil ten Bartomeu, alebo teda rýchlo, La Liga byla kvůli pandemii pozastavena. Rýchlejšie, ako by možno inak skončil. Ty příjmy, které měly Barcelonu dostat z problému, byly pryč. Ztratili desítky milionů z prodeje vstupenek, prohlídek muzea, mediálních a televizních práv. Presne, príjmy samozrejme všetkým klesli. Bartomeu neměl jediný způsob, jak to napravit. A ve skutečnosti se ani nesnažil něco změnit. Pokračoval ve svých podivných praktikách a víc než o záchranu klubu mu šlo o to, aby účetně zakryl ztráty a vypadali lépe, než jaké reálně byly. A to, co následovalo o seba. Hovorím, jemu podľa mňa absolútne nešlo o klub, bol to čisto proste politik a išlo mu proste len o seba, udržanie sa pri moci kvázi. A byla panika, zakončená hodně podezřelým obchodem. V té době se Barcelona musela vypořádat i s novým trenérem, Setienem. A právě za jeho působení přišel zápas, který se do paměti fanoušků zapsal jako nejvíce ostudná. Áno, vďaka Bohu za ten zápas, hovorím, fakt tento zápas ma inak akože absolútne nebolel, tu všetci barcelonskí fanúšikovia tak tušili, že to bude nejaká katastrofa, ako asi sme nečakali 8-2, ale proste všetci vedeli, že toto proste je úplne finished tým. Nemáme vôbec obmenený káder, máme starý káder, už to proste, už mala prísť proste prestavba oveľa skôr, do toho ten COVID, financie, všetko toto. To proste, ja som fakt vďačný veľmi za ten zápas 8-2 proste, a hovorím, mňa fakt ani nejak nebolel. Ako jasné, bolo to proste, bola to hanba, ale akože oproti hovorím, Liverpoolu to bolo úplne, že nič. Pro historii Barcelony a možná i z celé historie. Lebo to si proste vedel, že tento tým Bayern Mnichov versus Barcelona. Jediný zápas, ve kterém Bayern úplně rozebral Barcelonu výsledkem 8-2. Bylo bolestivé sledovat, jak se z evropského giganta stává terč, který nemohl německému celku konkurovat. Ale bylo to ještě horší. Coutinho, ten samý hráč, za kterého Barcelona zaplatil 160 milionů eur a kterého už týmu nechtěla, byl v tu chvíli na hostování právě v Bayernu a proti svému vlastnímu klubu hned dal 2 góly. Nakonec taky s Bayernem celou ligu mistrů i vyhrál. Tohle byla taky poslední kapka pro Messiho. Už dál nemohl být součástí tohohle rozvráceného fotbalového klubu. Bartomeu měl možnost... Messi on po sezóne 19-20 poslal burofax, proste ako keby jednoducho poslal oficiálnu žiadosť klubu, že chcem odísť, nechajte ma odísť. Nechat Messiho odejít. To bolo fakt jedinýkrát, kedy Messi bol fakt, že chcem odísť z Barcelony. Proste vtedy mal dosť. Přesně to si i sám Messi přál. Tímto by klubu uvolnil až 150 milionů eur na platech. Možná by za něj dokonce získal slušné odstupné. Jenže Bartomeu moc dobře věděl, jak špatně by to vypadalo na venek. Byť tím prezidentem, který pustil Messiho, by mu z ničeho pověst a definitivně pohřbil šanci na znovu zvolení. Takže to odmítl. Muž, jasné, lebo proste on vedel, že keby proste bol ten prezident, ktorý prišiel o Messiho, tak to je proste finito. To je proste preňho ako reputácia finito. Dostal do 100 milionových dluhů. Měl šanci okamžitě si stovky milionů alespoň částečně získat zpět. A to v nejhorší době v historii klubu. Ale neudělal to, protože by to mohlo poškodit jeho image. Klub ho ve skutečnosti vůbec nezajímal. Byl ochoten udělat cokoliv, jen aby vypadal dobře a postavil sám sebe nad Barcelonu. To se naplno ukázalo během skandálu zvaného Barcagate. V březnu 2021 byl Bartomeu zatčen. Byl obviněn z tajného placení
zkrácení jedné online mediální společnosti. Jejich úkolem bylo šířit pomluvy o Messim, Piquem, Xavim, dokonce i Pepu Guardiolovi, jen aby Bartomeu vypadal... Presne, on tam podplácal média, ježiš, na to som reálne už aj zabudol, fakt keby som toto video nepozrel, už som aj na to zabudol, oni ho reálne zatkli, bol obvinený z toho, že tam fakt proste podplácal média, aby písali kritiky na všetkých, len nie na neho. Proste kľudne na Messiho, proste, že vlastne za všetky neúspechy Barcelony môže hocikto, len nie Bartomeu, kámo. Na to som už aj zabudol. Nakonec byl ze všech obvinění oficiálně zproštěn, ale to, jestli je to pravda nebo ne, nechám na vaše uvážení. Najednou se ale začalo odhalovat a ukazovat, jak moc škody v klubu opravdu napáchal. Právě proto v říjnu 2020 představenstvo vyslovilo nedůvěru Bartomeuovi a on na základě toho okamžitě rezignoval. On musel skončiť na základe toho, ak neviete, Barcelona funguje proste niečo ako parlament, niečo ako politika, proste hej, ako není to isté, ale je to podobné tomu. Není to proste, že to niekto vlastní tú Barcelonu, že ako je tam nejaký majiteľ. Proste menia sa tam prezidenti a teda. No a vlastne oni mu vyslovili nedôveru. Hej, keďže si všimli, že už fakt je to v prdeli, ten COVID to ešte urýchlil, tak proste jeho ako keby to vedenie proste mu vyslovilo nedôveru a tým pádom museli prebehnúť ako keby skoršie voľby prezidenta. Wow. Jenže to už bylo dávno pozdě. Škody byly napáchany a tým byl v mizerném stavu. Finance klubu se propadly na historické dno, protože pandemie stále výrazně ovlivňovala jejich příjmy. V sezóně 2021 měli ztrátu 555 milionů eur za jeden jediný rok. Novým prezidentem byl zvolen Joan Laporta. Laporta, vďaka Bohu, kámo, vďaka Bohu. Muž, ktorý zachránil Barcelonu už druhýkrát. V konferenci otevřeně ukázal, alebo teda zachránil, proste dovedol ju, ten prvýkrát ju proste doviedol ako keby na to najvyššie, čo mohol, a teraz ju prišiel ešte proste druhýkrát zachrániť a opäť ju doviesť v podstate zase na ten vrchol. Vďaka Bohu za neho. V srpnu 2021 pak odhalil, že klub je zadlužený na 1,3 miliardy eur. A jo, no, ako hovorím, ja teraz nechcem tu vyznieť, že Laporta je teraz úplný akože borec alebo dačo, hej, urobil toho oveľa viac dobrého ako zlého, ale možno sa k tomu dostane teraz, ukáž? Prací na platech 110% svých příjmů. Přitom La Liga stanovuje platový strop na 70%. Áno. Kvůli platovému stropu a obrovskému dluhu Toto je ten moment, ktorý podľa mňa veľa ľuďom stále leží v žalúdku, barcelonským fanúšikom. Proste on bol ten prezident, ktorý stratil Messiho. Ale ja hovorím, ja sa na to pozerám racionálne a jednoducho proste za to môže Bartomeu. Ja viem, že tam bol práve v tejto chvíli proste Laporta pri tom, ale jednoducho jediné, čo mu fakt vyčítam, je ako to urobil. Hej, že vlastne Messi mu ako keby povedali, vlastne sa dohodli a potom na poslednú chvíľu vlastne mu povedal, že no počúvaj Braško, nám to nevychádza, nemôžeme ťa podpísať. To bolo jediné, čo fakt môžem hrozne vyčítať Laportovi v rámci tejto situácie, že vlastne na poslednú chvíľu sa to všetko zvrátilo. Všetci aj Fabrizio Romano dával, že proste Messi ide podpísať novú zmluvu v klube a na poslednú chvíľu neviem, či si to nevypočítali, nerozumiem tomu. To bolo jediné, čo mu fakt môžem extrémne vytknúť, ale ako inak, čo mal on spraviť proste, keď za to všetko mohol Bartomeu, proste nebolo cesty von z tejto situácie. Bartomeu mu tam proste nechal toto. Mohl podepsat novou smlouvu, i kdyby chtěl jít s platem dolů. A tak, jejich nejlepší hráč všech dob odcházel zadarmo. Situace se začínala opravdu vymykat kontrole. Bývalý generál... To fakt, ja som tomu nevedel uveriť, keď som videl ten post od Barcelony na Twitteri, že Messi oficiálne odchádza z klubu. Neveril som vlastným očiam, som večeral, bol tuším august, v leto, večeral som, scrolloval som Twitter a zrazu proste, že Messi odchádza. Neveril som tomu, že proste to není možné, že sa to behom 1 či 2 dní zvrátilo z toho, že predloží zmluvu na, že odchádza. Ředitel Barcelony prohlásil, že klub byl v březnu 2021 v podstatě ve stavu bankrotu. Navíc stále dlužili peníze za přestupy Coutinha, Malcoma, Frankyho de Jonga a dalších. A ano, za zavřenými dveřmi byla Barcelona v totálním chaosu, ale teď už to bylo vidět i na hřišti, na trenérovi i na samotných hráčích. V roce 2021 to měli neskutečně těžké a skončili až 3. v lize. Právě v té sezóně navíc prakticky zadarmo pustili Suáreze do Atletica Madrid a ten s nimi vyhrál hned ligu. No, to v sezóně 2021 až 22 to vlastne Koeman mu zavolal Suárezovi na začiatku sezóny, že Bráško, proste nerátam s tebou, nájdi si nový klub. Predali ho do Atletika za nejakú smiešnú sumu, už ani neviem koľko to bolo, no a on vlastne im vystrieľal titul. Počest už základní skupině ligy mistrů. Totálně rozdrtil Bayern i Benfica. Evropská liga, Bráško. Se ani neprobojovala do vyřazovacích bojů. Později v té sezóně přišel Xavi, žák tiki-taki, aby si pokusil vrátit styl hry. Ďaká Bohu za Xaviho Hernandeza, kámo.
vďaka Bohu za Barcelony a vdechnout nový fakt, život ako týmu. myslím si, že o takých 5 rokov, 10 rokov si ľudia uvedomia, čo urobil všetko Xavi pre Barcelonu ako tréner. Stále podľa mňa veľa ľudí ho ešte nejak ako nemá rado a tak ďalej. A nehovorím, že to bol perfektný tréner, zďaleka nie. Je dobre podľa mňa to, čo urobila Barcelona, že išla po Flika a podobne, ale proste myslím si, že veľa ľudí si uvedomí, z akých sračiek nás dostal. Prišiel v tom najhoršom možnom momente, doslova na dně. Ale současný prezident Joan Laporta měl před sebou pořádnou výzvu. Musel nějakým způsobem vyřešit dluhy v řadu miliard eur. No, temná pravda je, že musel udělat dohodu s ďáblem, aby splatil tuhle horu dluhu. Barcelona v tu chvíli měla dvě možnosti, jak vyřešit dluhy. První byla Superliga, která ale selhala. Měli ale ještě jednu poslední zoufalou možnost. Prodat klub. Momentální spolumajitel Manchester United. Ja som myslel, že bude hovoriť o CVC deale. Bol tam CVC deal, ktorý ponúkal Tebas všetkým La Liga klubom a boli tam veľmi nevýhodné podmienky a Laporta to odmietol, ale tým si ako keby skomplikoval tú cestu, ako dostať peniaze do klubu instantne a musel hľadať iné, ale pre dlhodobú budúcnosť bolo dobré, že Barcelona ten CVC deal odmietol. Ak chcete viac vedieť, tak si nájdete, proste hoďte si do Google CVC deal Barcelona, CVC, hej, proste. Jim Ratcliffe projevil zájem o vlastnictví. Dokonce byl ochoten zaplatit 3 miliardy eur za 50% podíl v klubu. Laporta na to ale nebyl připraven a nabídku odmítl. Vyřešil to nakonec takto. Ono to bolo až tak blízko, že by Barca predala klub? OK, lebo proste Barcelona je jednoducho vyslovene proti tomu, proste, že nemôže proste predať klub. Jednoducho to je ako keby ten základ, že na tom to stojí, že je to kvázi demokracia, že proste je to ako keby hovorím ako taký parlament, že proste nepredá sa ten klub. To fakt sa tak riešilo, že by to reálne odkúpil? Prodali 25% svých práv na vysílání La Ligy na příštích 25 let za něco málo přes 600 milionů. Tedy zhruba 24 milionů eur ročně, což bylo opravdu hodně pod cenou, protože 25% z příjmu Barcelony v roce 2020 až 2021 činilo 40 milionů eur. To znamená, že potenciálně přichází o 16 milionů eur ročně a možná v dnešní době i mnohem více. Tento krok jim sice pomohl krátkodobě, ale dlouhodobě to může stát až stovky milionů eur. Áno, opäť zlé rozhodnutie, alebo teraz zlá vec pre klub v dlhodobom hľadisku, ale hovorím, tá alternatíva tuším bola fakt buď predať klub, alebo ešte ten CVC deal, ktorý bol opäť ešte viac nevýhodný pre Barcelonu, ako to, čo vyjednal Laporta. Takže ako môžeš mu to mať za zlé, Laporta proste bol v slepej uličke, ako. Dali taky 25% podíl ve společnosti Barcelona Studio. Áno, popredávali tam toho dosť veľa, ja viem. Navíc taky 49% podíl v provozu prodeje klubového merče. Opět, jako krátkodobé řešení to bylo fajn, ale jako dlouhodobě to může stát opravdu velké peníze. Ale největší dohodu ze všech byla obrovská smlouva se Spotify. V hodnotě 62,5 milionů eur ročně. Fun fact, písal som na vysokej škole ročníkovú prácu o Spotify a Barcelone. Kde se stají jejich hlavním sponzorem. Spotify získal přístup k reklamním plochám na stadionu a v tréninkových zařízeních. A taky práva na název stadionu, který se bude jmenovat Spotify Camp Nou. A třeba v této sezóně prodali 475 VIP míst investičním skupinám z Blízkého východu. Krutá pravda je retrospektívne dobrá spolupráca. Ako proste vieš, že Spotify celkom taká ako dobrá platforma a celkom sa mi páči, akože aké tam majú rôzne proste promá s tými aj interpretmi. Ako za mňa toto bola dobrá spolupráca. Je, že Laporta moc na výběr nemá a musí v podstatě prodávat budoucnost klubu, aby získal peníze a pokusil se zachránit současnost. Takže prodávají to nejcennější, ale jinou možnost opravdu nemají. Ale co tedy Laporta s těmi penězi udělal? Investoval je zpátky do týmu. V přestupovém období roku 2022 utratili 45 milionů eur za 34letého Lewandowského, 50 milionů eur za Kundého a 58 milionů za Rafi. Toto bolo jedno z najlepších prestupových období Barcelony v novodobej histórii. S těmito novými posilami a Xavim jako trenérem vyhrála Barcelona v sezóně 2022 a 2023 La Ligu. V Lize mistrů sice opět skončil už základní skupina. No, ako toto je, čo proste vždycky Xavimu vyčítané a podobne. A ako áno, mali sme dopadnúť lepšie v Lige majstrov, ale treba povedať, že sme sa ocitli v takej skupine smrti a proste ako no, bohužiaľ stalo sa. Ale i tak bylo vidět, že tým se zlepšuje. Vypadalo to, že Barcelona se skoro zázračne rýchle postavila na nohy. A opravdu to tak vypadalo. Je toto, lebo veľa ľudí si robilo srandu proste, že to bude nové AC Milano a podobne, ale proste kámo, Barca je jednoducho Barca. Proste ten počet fanúšikov, ten marketing, čo má proste Barcelona, jednoducho to není klub, ktorý skape zo dňa na deň. To sa proste nestane. Oni sa zotavia relatívne rýchlo. Laporta oznámil, že klub byl stabilizován. Dalším zádrhelem může ale být, že vsadil hodně na to, že budou minimálně příštích 25 let fungovat na špičkové úrovni, že budou generovat příjmy a dělat správné přestupy, aniž by promarnili jediný cent. Pokud se vrátí k vítězným výkonům a budou opravdu konkurovat v Evropě, jsou v bezpečí, ale pokud budou pořád prohrávat a ztrácet i klíčové hráče, tak to stabilní vůbec nemusí být. Laporta jednoduše na své triko vzal velké riziko a zatím mu to vychází. V této sezóně Barcelona vyhrála domácí treble a taky byla v semifinále Ligy mistrů. Ale tímto to rozhodně opět nekončí, protože Barcelona do dnešního dne trpí následky bývalého prezidenta. A i když to teď může
může vypadat, že situace je lepší. Pravda je, že se z toho možná nikdy úplně nespamatují. A přitom se to všechno stalo jako přes noc. Jednoho dne byl jen zápas od finále Ligy mistrů a už za pár dní asi na mysli, asi myslel ešte niektoré staré zmluvy a akože dlhy a tak, ale už sa to fakt začalo dosť čistiť. Ako aj hráči proste ako, ja neviem, možno aj Stegen odíde, rozumieš, že ako fakt hráči, čo mali ešte vysoké platy. Lenglet napríklad toto leto bol proste prepustený, zbavili sme sa jeho platu, čo proste mu dal Bartomeu, že já už si myslím, že už je Barca viac menej v suchu. Že se po 3 letech vůbec probojovali do vyřazovací fáze. Je to tragický příběh, jak jedna osoba svou neschopností převedla celý fotbalový tým na pokraj zkázy. Ale to je momentálně tvrdá realita Barcelony. A přesto, i když už je jeho éra dávno za námi, Bartomeu stále jako stín pronásleduje tenhle tým Barcelony. Vylezl na povrch další případ týkající se Bartomeu a Rozela v letech 2001 až 2018, kdy klub platil firmě, která patřila místopředsedovi španělského rozhodčího miliony eur. Výpověď daného rozhodčího zněla takto. Barcelona mi platila, aby se žádné rozhodnutí rozhodčích neobracelo proti ním. Toto by mohlo být poslední hřebík do rakve. Fanoušci si z Barcy dělají srandu kvůli těmto obviněním a jejich reputace z úspěchy je silně zpochybovaná. Pokud budou shledaní vinnými, hrozí. Ja viem, že to teraz v kuse využívajú ako fanúšikové Realu a podobne, proste stále ten Negreira akože case proste ohľadom neho, ale prečítajte si, ako fakt si dočítajte informácie k tomu celkovému. Ja teraz už si to nepamätám úplne detálne, ale riešilo sa to už pár mesiacov dozadu a v podstate ako bolo to uzavrené, že jednoducho není Barcelona v tom nejak vinná. Nepreukázalo sa, že by Barcelona reálne podplácala rozhodcov. No to bolo nejak inak, bolo tam, že nejaké platby tam išli, ale nebolo to za účelom proste akože podplácania rozhodcov, hej. Hovorím, teraz si to nepamätám, nechcem tu byť s vami ešte ďalšiu hodinu, ale fakt skúste si o tom keď tak načítať viac, lebo tuto ako to on zhrnul v pár sekundách, to sa nedá zhrnúť v pár sekundách. Jako vyloučení ze soutěží, odečty bodů nebo dokonce odebrání titulů. Takže jo, příběh Bartomea ještě pořád není u konce. Ale jestli si ti tohle video líbilo, určitě mrkni na další, který máš právě na obrazovce. Akože hovorím, dobré video, jediné čo hovorím, keďže to video nemôže mať hodinu, pár vecí tam bolo tak naťuknutých, že ja, ktorý do toho vidím možno trošku viac, lebo som barcelonský fanúšik, tak mohlo to byť, niektoré veci mohli byť malinko zavádzajúco povedané, ale chápem, že to video nemôže mať hodinu, hej, napríklad ten Negreira case to je na celé video, hej, to je na celé video a hovorím, kto má o to viac záujem si to zistiť, tak si to ako fakt vyhľadajte, lebo není to úplne tak, jak to povedal na konci v tých pár sekundách, ale rozumiem, že nemôžeme tu byť hodinu, ale inak zaujímavé video, určite nechám v popise link, shoutout, choďte si ho kľudne kúknuť, podporte kanál, díky za odporúčanie, jeden z vás, neviem kto presne mi to odporúčil na streame v čete, nepamätám si teraz tvoj nick, sorry, no a to bude asi všetko. Zaujímavé videjko.